Takže ahoj, jsem tady s dalším časopisem Duben 2018, příloha Tajemný vojničův rukopis 15. až 16. století. Neví se přesně. Takže, příloha opět takto část těch nejzajímavějších stránek vojničova rukopisu, který nám může něco říci, nebo které jsou zajímavé. Originál vojničova rukopisu poskytla Bieneke Rare Book and Manuscript. No, nebudu to číst. Jsem kokta, ještě na to špatně vidím poměrně. Je to malý, je to tady napsaný. A my si řekneme, že vojničův rukopis je vlastně označován vojničův až vlastně podle novodobého majitele, který tuto zvláštní, velice zvláštní knihu zakoupil vlastně v jakémsi antikvariátu nebo někde. A Wilfried Vojnič žil mezi lety 1865 až 1930 a tato kniha patří k největším záhadám naší historie. Je totiž napsána v dosud nerozluštěném písmu a obsahuje například ilustrace květin, které na naší planetě nikdy nerostly. Tady máme samozřejmě článek. Jeden muž rukopis údajně rozluštil za pouhé 2 hodiny. V současné době se našla jakási žena v Česku, která rozluštila tento rukopis, ale myslím si, že není to pravda. Tadyhle vidíme nadšený antikvariátník nebo antikvář Vojnič se svými sbírkami. Autor a majitel neví se přesně, o koho se mohlo jednat a může to být také Jakub Ohořický Stepence, známý též pod latinským názvem Synapius, který se narodil v Českém Krumlově a v dětském věku byl přijat za kuchtíka do čerstvě založené jezuitské koleje. Podle této teorie rukopis, nebo podle jedné z teorií rukopis vytvořil sám Vojnič a jde tedy o případ podobný slavným rukopisům královéhradeckým a zelenohorským, aby byl zajímavý. No, není to úplná asi pravda. Každopádně tento rukopis tady zabírá poměrně dost stránek v tomto časopise, protože skutečně se jedná o velikou, velikou vzácnost a zvláštnost. My se na něj podíváme. Veškeré stránky jsou, kromě textů, které jsou vlastně psány nesrozumitelným jazykem, nesrozumitelným, dá se říct, i písmem a určitými znaky, tak každá stránka je velice, bych řekl, ilustračně stvárněna. Obrázky přechází kolem textu, text je vepsán do obrázku dovnitř. Jsou tam různé šifry, hieroglyfy, různé vzorce, diagramy a podobně. A my se teďka mrkneme na nějaké ty stránky, které by vás mohly zajímat. Ten Vojničův rukopis se rozděluje do několika sfér a jedna by mohla působit jako takový lékařský návod, jedna je, bych řekl, botanická, jedna je o lidském těle, o lidských zvicích a podobně. A jak říkám, nikdo neví, co v té knize je napsáno. Tady se takhle můžeme podívat na nějaký ten text a můžeme si říct, že zrovna tady ta stránka je buď slunečnice, anebo hlaváč. Tato rostlina z bylinářské části rukopisu bývá někdy označována jako slunečnice. V tomto případě by rukopis nebyl soupisem jedovatých bylin, jak se někdo domnívá, ale jakýmsi úvodem do travičství. Takže to je tato první stránka. Druhá stránka potom je mák nebo cipřiš. Souvislý porost. A dokonce tady vidíme pod zemí i kořeny. Tady nahoře vidíme vlastně jakési makovice nebo něco podobného. Další stránka, vidíme stránky, že jsou číslované. Zase, jako vždycky, samozřejmě není kompletně příloha časopisu celá, jsou to jenom vybrané stránky. Tady to je například větrná růžice. Vyobrazení z astronomické části rukopisu by mohlo znázorňovat atypický druh větrné růžice, která rozděluje větry do 4 skupin po 3. Tvarově zde panuje nápadná shoda s vizuálně opulentnější růžicí z Oxfordu, která je známá. Další stránka, tady vidíme mnoho jakýchsi postaviček a je to znamení zvěrokruhu a možná se jedná o znamení býka zasazené do širších souvislostí.
Tady vidíme právě ty postavičky. Tady to by mohl být ten bík uprostřed. Další stránka. To máme takovouto jakousi opět růžici a může to být v podstatě znamení střelce. Opět uprostřed. Podobně jako v předešlém případě může jít o znamení zvěrokruhu v větších souvislostech. Ikonograficky důležitým detailem je zbraň v mužově ruce, která z něj právě může dělat toho střelce. Další stránkou je strana z biologické části rukopisu, kdy amatérská badatelka Ellie Velinská se domnívá, že jde o stylizované zobrazení aorty, což je srdečnice. To máme tady někde. Na další stránce. Ta knížka je opravdu velice zajímavá. Já mám pocit, že na internetu je celá k prolistování, takže by to stálo za to se na to určitě nějakým způsobem mrknout. Tady ta dvojstrana, to je vlastně kosmologie. Jedná se o stejné kruhové nákresy, s jakými se setkáváme v astrologické části a mohlo být o nákres nějak související s číselnou mystikou. To jsou tyto dvě stránky. Přecházíme na další stranu, ta je velice zajímavá. A tady ta první strana, to by mohly být ledviny. Stvoření na tomto vyobrazení z biologické části rukopisu bývají pracovně označovány jako vodní nymfy. Podle Ellie Velimské se však jedná o vyobrazení ledvin. To je tady. A tady máme vodní nymfy, které figurují jako polobohyně v řecké mytologii. Je však vysoce nepravděpodobné, že by autorovi šlo pouze o zobrazení mytologických bytostí bez jakéhokoliv jiného kontextu. To vidíme tady nahoře. No a máme ještě posledních pár stráneček. To je sice tato stránka a tato stránka je zase kosmologií. Tato stránka je také součástí zadní strany šestidílného obrazu, který je největší v knize a opět se jedná o graf složený z jednotlivých nějakých rozet. Takže je tady toho pouze část. Tady ty listy, je to fantastická bylina, podivu hodně tvarovaný květ či plod. Dané rostliny dává tušit, že jde možná jen o vějíčku a skutečná pozornost má být věnována listům anebo kořenu. Kořen samozřejmě opět, jako už na začátku, vidíme, že je tady spodobněn tak, aby byl celý vidět. No a blížíme se k závěru knihy. Tady máme tuto dvojstranu, je to vlastně farmaceutická část, která obsahuje několik různých bylin. U některých rostlin v bylináři platí, že květ má sloužit na odvedení pozornosti, přičemž podstatný je tvar listu či kořene. To už jsme říkali před chvílí. No a máme tady závěr a to je takový jakýsi obsah a jsou to recepty a postupy. Stránka je zdobená drobným rostlinným dekorem tady po kraji a tvarově vlastně jsou zde detaily v kodexu, které vedly některé amatérské badatele k závěru, že autor mohl být levák. Takže to je taková zajímavost tohoto Vojničova rukopisu z 15. a 16. století, který zatím zůstává nerozluštěn a nikdo neví, o čem přesně tato kniha je a o čem pojednává. Takže kdokoliv má chuť, může se do toho vrhnout, najít si na internetu, tam je kompletně naskenovaná tato kniha a může ji rozluštit. Byl by první, byl by slavný, jako kdysi Champollion při rozluštění hieroglyfů, nebo další takovýto velikáni historie, kteří se podíleli na nějakém velkém objevu a posunuli svět a posunuli zájem o historii a vnímání historie zase o nějaký velký kus dopředu. Takže máte všichni šanci. Díky a ahoj.